večer. Vítejte na pravidelné po zápasové tiskové konferenci. Vždy máte nejdříve slovo trenér hostů, tak já poprosím o jeho hodnocení zápasu. Tak já si myslím, že jsme přijeli odevzdat maximální výkon, že se nám to po většinu času dařilo hrát odpovědný, poctivý hokej. Dostali jsme se do vedení, bohužel v té chvíli kluci nabyli přesvědčení, že motor zvládneme, i když s nima nebudeme dodržovat to, co jsme si řekli, a to se nám od půlky zápasu poměrně dost vymstilo. Už jsme potom byli pasivnější, dostávali jsme se pod tlak, dali jsme si dva vlastní góly, které nás razili úplně, a v závěru nakonec po dvou hrubých chybách jsme to utkání zvládli. Díky. Domácí trenér, jeho hodnocení? Nám se ten začátek doby nepovedl a bylo cítit velká nervozita tady před vyprodanou halou, a ta zodpovědnost svazovala nejenom mladým, ale všem hráčům. Ruce, ten výkon nebyl vůbec uvolněný, naopak hosté působili velice uvolněně. Nicméně ten první gol, který jsme dali tomu z toho, kdyby nakopl, začali jsme daleko víc prostřit a v tom závěru tam byly šance obou straně, nicméně nám se to povedlo v tom prodloužení, tam už nešlo odpovědět. Takže jsme rádi, že jsme urvali ten první zápas, ale sami vidíte, že to bude velice těžká série. Díky, prostor pro vaše dotazy, pokud nějaké jsou. Není tomu tak, takže díky, zítra zase.